Dobrý den, včerejším dnem byla ukončena soutěž o nejvysmlátější dítě Funbaby a Manér. Do slosování postupují fotografie s nejvíce lajky. Jsou to paní Zahrádková, paní Lirabovská, paní Zdařilová, paní Děmbelová, paní Slaninová, paní Kovaříková, paní Bulínská, paní Slávková, paní Vondráčková a paní Michalová. Všichni výherci získávají věcné dárky a samozřejmě sladkosti od společnosti Manér. První cena získává od společnosti Funbaby dárkový kupon v hodnotě 1500 Kč na nákup jakéhokoliv zboží na prodejnách Funbaby. Druhá cena získává dárkový poukaz v hodnotě 1000 Kč od společnosti Funbaby na nákup jakéhokoliv zboží na prodejnách Funbaby. A třetí cena získává dárkový kupon v hodnotě 500 Kč od společnosti Funbaby na nákup jakéhokoliv zboží na prodejnách Funbaby. Nyní vylosujeme výherce. Třetí cenu získává paní Kovaříková. Druhou cenu získává paní Zdařilová. A první cenu vyhrává paní Michalová.